Nový diagnostický přístroj na hloubkové vyšetření prsu, absolutní špičku mezi mamografii, převzali zdravotníci Havířovské nemocnice ve středu 8. února 2023 od zástupců firmy Siemens Healthineers. Mammomat Revelation zabezpečí diagnostickou a do budoucna i screeningovou péči ženám z Havířova a Spáloveho okolí. Vysoce špičkový supermoderní přístroj s podobným výkonem a diagnostickými možnostmi mají v současné době jen další dvě pracoviště v České republice. Přístroj umožňuje spolu s doplňkovým ultrazvukovým vyšetřením bezprostředním odběrem biopsie v případě nejasného nálezu okamžitou analýzu i následnou léčbu a zákroky přímo v Havířovské nemocnici pod jednou střechou. Pracuje s novou technologií, dokáže vyhodnotit riziko a nezbytná doplňková zobrazovací vyšetření spustit ještě předtím, než pacientka opustí vyšetřovnu. Rakovina prsu patří mezi jedno z nejčastějších závažných nádorových onemocnění u žen. V Česku zhruba u 7000 ročně a zejména nejrizikovější ve věku 40+. Proto je preventivní vyšetření a odhalení nemoci opravdu důležité. Nejbližším a velkým cílem vedení nemocnice a všech zainteresovaných orgánů v rámci města i kraje, díky nímž byl přístroj pořízen, je vyslyšet přání havířovských žen a začít poskytovat také preventivní péči a stát se screeningovým centrem. Ženám tak odpadne momentální dojíždění za prevenci v oblasti mamografie do okolních měst a dopřejeme jim tuto základní péči v naší nemocnici, uvedl ředitel nemocnice s poliklinikou v Havířově Norbert Čelonk.